Milane. Stálo. 3 měsíce. Stálo to za to. Stálo to za to. Milane, mám pro tebe ceny, takže pojď si je převzít. To místečko pro tebe hodný je právě tady. To je krásný Medová milionáře, takže dávej pozor. Prvním gratulantem je paní Radka Maté, tisková mluvčí společnosti Peugeot Česká republika, a předává ti šek a symbolický klíčky od auta Peugeot 407 SL. Milane Sunny Days ti výhru předá marketingová ředitelka paní Romana Jurášová a dostává šek na 1 milion korun. Tak, 1 milion, 2 milion, už to držíš obrazně v ruce. Za developerskou společnost FINEP, paní Pavla Temrová, ta ti dá šek na byt v hodnotě 6 milionů. Symbolický klíč, abys věděl, že ten byt už v tuhle chvíli ti opravdu patří. Další přichází inženýr Rostislav Uher, šéf-redaktor vlastní tvorby Prima TV, s šekem na měsíční rentu 250 tisíc po dobu jednoho roku. To znamená další 3 miliony korun, Milane, jenom pro tebe. Jdeme dál. Vítěz dostává taky masážní křeslo. S poukazem na křeslo Kasáda přichází Ivan Favad Nadry. Zástupce Kasady pro Evropu a Ázii. To všechno, nedá se to nějak vyčíslit, ale držíš to v ruce. Opravdu si to zasloužíš, 3 měsíce si bojoval jako jas. A gratulovat ti přichází pochopitelně moji kolegové. Diana Kobzanová, Libor Bouček, Míra Hejda. Jsou tady dneska večer, aby ti pogratulovali. Libor Bouček, máme Míru, taky. Tak, Milane, já tě teď nechci jako zatěžovat, protože sám říkáš, že to pochopíš až za týden, že jsi to vyhrál. Ale teď můžeš opravdu někomu z publika cokoliv říct, jinak mimochodem tamhle máš maminku, tak kdyby náhodou si to chtěl směřovat tam, můžeš, ty seš na proslovy kádr, tak pojď. Tak Máti, to křeslo ti daruju, no. Samozřejmě si musíš odpracovat, protože víš, jak to je, jo. Jak ty na mě, tak já na tebe. Potom bych chtěl poděkovat Davidovi Novákovi, protože ten mi řekl, že bych mohl někdy do takovéhle soutěže jít a že jsem takový pohádkář, že kdybych tam šel, tak bych to vyhrál a měl pravdu. Je to ten člověk, který má ty ruku nahoře. Ještě něco? Jo, abych se zase rozkecal, asi to bylo na dlouho. No tak nějaký čas ještě máme, jde o to, jestli to chceš využít nebo ne. Jo, ale teďka zase si mě zaskočila. Jsem tě zaskočila? Já tě ale nechci zaskakovat, já už bych ti jenom chtěla teď gratulovat, takže vám všem nesmírně děkuju, že jste rozhodli tak, jak jste rozhodli. Milan, slyšeli jste, bude dobrým správcem tolika peněz. Vám chci taky poděkovat za účast, že jste nás podporovali, sledovali. Vám všem ex-vyvoleným, že jste byli stejně stateční a odvedli jste opravdu kus dobrý práce. Děkuju moc, vyvolení končí. Thank you.